Přemýšlím o letním osvěžení do horkých dnů. Pane Fridrichu, jaké má možnosti? Máme možnosti dvou typů bazénu. Jeden je bazén celoroční, který má ocelovou konstrukci a je tomu přizpůsoben, a druhé typy bazénů jsou bazény samonosné, které jsou většinou přímo na tu koupací sezonu jako takovou. Co si mám představit pod celoročním bazénem? Celoroční bazén se skládá z ocelového pláště, který je ošetřen antikorózní úpravou tak, aby celou sezonu vydržel naprosto bez problémů. Vnitřní folie je mrazozdorná, takže všechny ty parametry, které to má mít pro to, aby to přes tu zimu vydrželo, tyhle ty bazény mají. Já z toho celoročního bazénu na zimu nevypouštím tedy vodu? Nemusíte z toho vypouštět vodu, anebo částečně. Vypouští se tam voda pod trysky nebo pod komponenty samotné filtrace, kdy ten zbytek vody, který tam zůstává, tak zamrzá. Používá se na to speciální zazimovací roztok, který chrání tuto zbylou vodu v tom bazénu od odřas a různých bakterií, a bazén na zimu přikryjete. Tou druhou variantou byly sezónní bazény, což znamená bazény od jara do podzimu. Jaké jsou tady možnosti? Tady máme dvě možnosti. Obojí jsou to bazény z trojvrstvého PVC. Jeden bazén je trojvrstvé PVC s kovovou konstrukcí. Jaká je hlavní přednost tohoto bazénu? Přednost tohoto bazénu je poměrně jednoduchá montáž s tím, že stěny bazénu jsou rovné, můžete tam využít maximální prostor pro koupání a plavání. Jaká je ta druhá varianta? Druhá varianta jsou samonosné bazény s nafukovacím prstencem. Asi největší výhodou těchto bazénů je snadná a velmi rychlá montáž. Velkou výhodou je taky nafukovací prstenec, kdy je to velmi bezpečné pro děti při koupání. Jak si vyberu to správné místo a jak si připravím podloží pod bazén? Všechny typy bazénů by se měly umístit na slunné a naprosto rovné místo. Jakým způsobem já si to rovné místo vytvořím? Můžu ho položit například takhle na zahradu? Na trávu se určitě nedoporučuje, je lepší to místo pod tím bazénem upravit, odebrat drny a srovnat do naprosté roviny. Pak už můžu na takovéhle místo ten bazén rovnou nainstalovat a začít napouštět? Mezi podklad a samotný bazén by správně měla přijít bazénová originální podložka geotextilie, která chrání bazén před plísněmi a protržením. Bazén je napuštěný a připravený na první koupání. Jak si v něm ale celou sezonu udržím čistou vodu? Máte několik možností. První z nich je udržování vody bazénovou chemií, potom například zakrývací plachty, které chrání vodu před spadem nečistot, síťky jak hladinové, tak hlubinné, a nebo vysavače pro vysávání nečistot ze dna bazénu. Filtrujeme taky nějakým způsobem tu vodu v bazénu? Určitě to je důležitá věc. Máme dva typy filtrací, kartušové a pískové. Existuje pouze tato jedna barevná varianta? Nemáme jenom tyto modré bazény, existuje i varianta s mořskými motivy.